Ahoj, já jsem Jindík, tohle je Bára, tohle je Jinda a my jsme tři začínající architekti. Já jsem z Loun, Honza je z Trutnova, Baruška je tady ze Znojma a jsme se rozhodli, že se tady usadíme. A to ORA znamená originální regionální architektura. Tady zrovna sbíráme inspiraci v Číně, jezdíme spolu na dovolenou a tak nějak jako žijeme. Ale hodně víc nás zajímá vlastně ta inspirace jakby místní, z čeho vlastně vychází ten název. Tohle je prostě nádherný jako příklad toho, vlastně, na co chceme navázat, proto ta originální regionální architektura. Ten prostě kontext silný, to krásné chátrání, ty organické tvary, prostě to zakotvení v tom místě, to je vlastně téma, který je pro nás určující. A tady jsou vlastně příklady, že vždycky, když prostě řešíme nějakou zakázku, někdo nás osloví, tak si nejdřív uděláme takový průzkum, projedeme to, sfotíme to a pak na to navazujeme. A i vlastně ty hnusné věci jsou krásné a když jsou prostě lidskýma rukama, nikdo nad tím třeba moc nepřemýšlel, ale prostě postavil to tak, aby to fungovalo a postavil to jednoduše. A to chceme dělat, jednoduchý baráky. Tak první příležitost k tomu, aby jsme si postavili pořádný barák, nám dal můj táta, který pořídil takovýhle sklípek, zvenku nebyl nějak zajímavý, ale uvnitř skrýval původní barokní klenbu. My jsme tomu přezdívali mučírna, protože nás trošku děsil. Takhle vypadala výkresová dokumentace, podle které jsme mohli hnedka začít stavět. My jsme z toho udělali teda takovýhle sklípek, dostal modré dveře, které vlastně vycházejí z toho, že původní majitel vždycky, když vyleze ze sklepa, tak byl modrý, proto se mu přezdívalo modrák, tak dáváme v upomínku původního majitele. V interiéru jediný zásah do kleby vlastně byl nový světlík, který z pozadu nasvětluje celou místnost přes den. Jinak jsme vymýšleli zbytek mobiliáře, jako krb, lavice, všechno na míru pro daný prostor. Pak dopadl archiv dole ve sklepě, kde vlastně zase zbývaly sloupky, takže jsme z toho udělali takovou parafrázi na vinohrad. Sloupky se tátovi nechtěli tahat ze sklepa ven, už jsme je využili na archiv. Další naší akcí byla půda bytu Nikulově. Bývala to vlastně aula školy. My jsme hned, když jsme ten prostor uviděli, tak jsme chtěli vlastně docílit toho, aby to zůstal jeden otevřený prostor, který se nebude dělit na jednotlivé byty nějakými příčkami a hledali jsme vhodného majitele, který by vlastně sdílel s náma toho nadšení, potom se našel a byl tam vlastně ten vtip, že těmi táhly se nedalo procházet, proto jsme vytvořili takové oka. Rádi děláme vlastně kompletně i třeba detaily, jako jsou světla, tohle zase, které navazují na ty ostatní věci v tom zbytku, takže tohle světlo třeba svítí nahoru i dolů a vychází to zase z těch rámů, které jsou hlavním prvkem toho interiéru. A tohle je náš projekt konverze bývalý sklárny na sídlo společnosti Lasvit v Novém Poru. A k této zakázce jsme se dostali tak, že lidi z Lasvitu viděli ten projekt, co prezentovala Bára, ty půdy, a z toho a díky tomu nás oslovili, protože asi umíme ty rekonstrukce, tak jsme se o to pokusili v trošku větším měříku a v tom areálu byly dva cenné objekty a to byla dva továrníka a manufaktura a my jsme se pokusili nově doplnit objekty, které mají totožné měřítko, berou si to dobré z toho starého, ale nekopírují, ale pouze se inspirují. A
bylo pro nás důležité, že třeba konstrukce jsme chtěli mít všechny odhalení, ty jejich surovosti. A tohle je vstup. Elasvit je firma vyrábějící i skleněný lustry, a tak ten hlavní vstup je showroomem, je to galerie a jenom nevyhráli jsme to teda. Tak a tohle už je moje bydlovka, možná to nikdo z vás pozná, je to stará nemocnice a je to její konverze. Já nebudu popisovat ten projekt, protože to nejde, ale vlastně motivem toho bylo, že by se z toho měla stát nová městská čtvrť, plnohodnotná, se službama, prostě s bydlením. Tady je vlastně pohled na ten jakoby nový vzniklý bulvár, napravo je stará léčebna a že to vlastně může být strašně jako příjemný město k existenci, a akorát prostě město jakoby mělo nějak intervenovat a vlastně se starat o to, aby se s tím něco jakoby dělo, aby prostě ideálně se prostě vypsala ideová soutěž a vůbec, aby takhle zásadní místo jako v centru Zlína prostě se stalo obyvatelným a aby tam prostě nevznikl nějaký debilní Tesco nebo něco takového. A myslím si, že to je jakoby na nás, aby jsme prostě se teďko snažili, že nás to jako bude zajímat. Tady byl vlastně jakoby veřejný park, ještě taky navržený k tomu. Tohle už je dům, na kterém teďko pracujeme, je to na Ruzvětově 6, zároveň tam sídlíme, máme tam kancelář, tohle je jeden stůl, který jsme tam navrhli. A tohle je vlastně betonový anglický dvorek, kterým se tam vstupuje do té kanceláře. A tohle je takový teleport, který máme v kanceláři, děti zkoumají. A rád bych vás pozval, protože tam budeme mít teď takovou otvíračku po peče, tak když půjdete okolo, nebo když vás to bude zajímat, tak se zastavte, protože by to bylo nadlouho o tom mluvit a lepší bude, když si to promluvíte sami. Děkuji moc.